Vítám u svojí snídaně. Mám tousta s nutelou a mlíko z výběru. V těch vratných lávích, to už jsem vám ukazovala. Včera bylo 15. března. A já jsem byla celý den v práci teda, ale začalo taky společný čtení. Knížky Výpadek systému od Marty Velšový, což je první díl série z deníků Robokata. Tady to společné čtení pořádá Radka alias Rachel Roo, odkaz na její Instagram máte dole v popisku. A ona teď během února a března pořádá dvě čtení. První byly právě Mlčící fontány, na který už jsem vám vlog dělala a už vyšel. A včera jsme právě začali číst tuhletu knížku s tím, že když se nám bude líbit, tak budeme číst i ty zbylý díly. Je to první díl z tetralogie. Je to tetralogie, když jsou čtyři díly? Asi jo. A je to poměrně úzká záležitost. Je to sci-fi věc, což je trošku jako vystoupení z nějaký mojí komfortní zóny, protože takovýhle věci já čtu velice jako málo kdy. Má to nějakých 150 stránek. Jestli si to dobře pamatuju, kouknu se, ať vám nekecám. 151. Já jsem začala číst už včera večer, když jsem si šla z práce. Někdo už v té době nám psal na Instagram, že už to jako stih i přečíst, což se nedivím, protože 151 strán se dá fakt přečíst za chviličku. Já jenom během toho včerejšího večera, kdy jsem si četla, než jsem šla spát, jsem se dostala jako do půlky. A musím říct, mě to mile překvapilo a baví mě to. Hodně jsem spokojená s dílkou těch kapitol, které jsou tak jako příhodný a přínosný. Dá se to číst jako díky tomu velice dobře. Ty kapitoly jsou třeba na 20 stránek, na 15, což se může zdát jakoby hodně, ale ono to má dost velký písmena, dost velký odsazení a tak, takže to fakt jako plyne celkem rychle. A se napiju. Mňam. A navíc ten příběh mě docela zajímá a baví mě to. Hlavní, je to celý vyprávění z pohledu hlavního hrdiny, což je právě Robokat. Je to robot, který má ale určitý lidský rysy a je částečně z organický a částečně z neorganického materiálu. A celý je jakoby zavřený tady do takového skafandru. Tu helmu on si může sundat, takže tam má pod tím lidský obličej. Není úplně nezranitelný, není úplně nesmrtelný. Je tak jako vylepčený, samozřejmě zvládá toho dost. Je primárně určený k zabíjení. Ve světě zkusím podívat, jestli je to tady někde napsaný, není. Každopádně se to odehrává v dobách, kdy už lidi zvládají lidé celkem pravidelně do vesmíru a probíhá jakási kolonizace vesmíru a okolních planet. Můžete si to představit, jako když třeba Španělé objevili Ameriku a jeli tam kolonizovat. Tak takhle nějak to celý probíhá. Ten svět a ty technologie nejsou 100% dokonalý, což mě taky baví, že to není postavený na té 100% dokonalý, skvělý a úžasný společnosti, která je jako už naprosto bezchybná a která zvládá úplně všechno. To mě jako baví. Ani Robokat není jako úplně dokonalý, je to velký pankáč, to mě na něm hodně baví. Je to takový, že jo, já tady mám nějaký svůj cíl, no tak si tady ležím ve svý koji, odpálím jim nějakou mapu, tady odpem na nějakou zprávu a teď mě to nebaví, tak jdu koukat na seriál, který mám prostě stažený v nějakém svém jako harddisku a jdu si ho pustit. A je to nějaká přeblblá telenovela třeba. To mě na něm jako baví, že je takový jako lidský a normální, všichni jsou tam takovýhle jakoby normální, mají úplně normální vlastnosti. Nejsou to nějaký jako super hrdinové, ani ten hlavní hrdina není žádný super skvělý, úžasný. Naopak, a v tady tomhle světě začne na misi právě jistý skupiny, do který on patří a která se skládá jako převážně z lidí, ale oni si ho koupili a objednali jako svého ochránce,
jako svýho společníka v těch misích, které má tu misi třeba usnadnit, pomáhat jim a tak. Dít to, že v tom modulu, ve kterém oni cestují, začíná docházet k určitým jako zkratům, těm lidem z té skupiny jsou třeba poskytnuty mapy nějakého prostoru, kde jsou ale nějaký nebezpečný území, je to jako kdyby byly třeba zaminovaný nebo tak něco. A oni by tam ty nebezpečný místa měli mít vytyčený, ale nemají. Něco se jako kazí, někde je něco špatně. Vypadá to jako, když to někdo dělá úmyslně. A ten robokat to tím, že je jakoby vyšší a lepší, tak s tím má víc práce, protože má přístup k těm správným dokumentům, takže těm lidem se to snaží nějakým způsobem usnadnit. Do toho se tam dozvídáme i trošičku, jak ta skupina jako celek funguje. A zároveň to ale neobtěžuje nějakýma jako zbytečnýma technologickýma záležitostma nebo popisem nějakého jako současného politického nebo vojenského systému, to vůbec ne. Je to fakt zaměřený jenom čistě tady na hlavního hrdinu a na tu skupinku lidí, ve který on žije, tož mi přijde super. A zároveň tady tyhle ty věci, tím, že tam nejsou, tak ale nechybějí v tom příběhu a celý to tak jako funguje a pasuje a je vám to jasný. Díky tomu, jak je to popsaný a díky tomu těm veškerým událostem, které se tam začnou odehrávat. Což mi přijde velice fajn, protože to nemá takový ty jako vycpávkový popisní pasáže, který by mě jako čtenáře obtěžovaly zrovna v tomhletom žánru. A zároveň mi tam jako čtenáři nechybějí a i bez těchto těch popisů ten příběh celý a ten svět dává vlastně smysl. A je to jako v nějaký logický návaznosti, což mi přijde super. I tím, že to celý sledujeme právě z pohledu toho robokata, který je vlastně uměle vytvořená inteligence, když to takhle řeknu, mi přijde zajímavý, protože on na to má samozřejmě úplně jiný pohled než ty lidi z té jeho skupiny. On je vnímá trošičku jinak, pořád to bere tak, že oni si ho objednali a že je to jeho práce, jo, musí tím pádem splňovat nějaký svoje pracovní dekorum. A tak velice mě to baví, velice mě to překvapilo v těchto směrech, protože jsem nečekala, že mě to bude bavit. Myslím si, že teď budu číst chvíli u snídaně, protože jsem na to tak jakoby zvykla, že si buď čtu nebo koukám na seriál, když snídám. Pak jdu do práce a myslím si, že až přijdu, tak vzhledem k tomu, kam jsem se dostala včera, tak to dneska dočtu. Určitě vám povím, jak se mi to líbilo na konci tohohle toho vlogu. Doufám, že vás tady ty moje jako čtecí vlogy baví. Já jsem si teď rozhodla udělat právě tři, tohle poslední z nich, kde jsme měli takový jako společný čtení různý a tak. Celkem bych v tom ráda pokračovala. Pokud se zase do nějakého společného čtení zapojím, takže mi dejte určitě vědět, jestli vás tohle baví, jestli vás tohle nějakým způsobem zajímá třeba, jestli vás to nenudí na to koukat. Já jdu dosnídat, pak se půjdu ještě umýt, vyčistím si zuby, učešu se, protože takhle do práce jít nemůžu. A půjdu vytvářet hodnoty. A večer to potom dočtu a určitě vám asi pravděpodobně buď dneska ještě večer, nebo zítra ráno povím, jak se mi to líbilo, udělám vám nějaké shrnutí a víc se potom dozvíte buď v knihudovi, anebo v prolistovánu za měsíce březen duben. Tak jo, klidně mi dejte vědět, jestli jste o téhle série třeba věděli, jestli jste ji četli a co na ní říkáte. Případně mi klidně zkuste doporučit nějakou fantasy nebo sci-fi knížku, o který si myslíte, že by mě mohla bavit. Protože kdo mě sledujete víc, tak určitě víte, že tohle to není úplně literatura, kterou bych četla zcela běžně. To opravdu ne. Ale za občasné vystoupení z mojí jako čtenářské komfortní zóny, když to stojí za to, není úplně špatný. A celkem i začínám uvažovat, že si přečtu i ty další díly, i v případě, že bychom se společně domluvili, že budeme číst tady v této naší čtecí skupině. Takže to byl
Robokat, já jdu dosnídat, vy mějte hezký den, nebo pokud se díváte večer, tak doufám, že jste měli hezký den. A já si jdu sníst ten toast. Dočteno. Fakt mi to trvalo jako dva večery, ale co si budem, jako 151 stránek s tímhle písmenama a s tímhle odsazením. To není úplně náročný kus na přečtení, zvláště co se žánru týče. Můj názor na tu knížku se některak nezměnil, bavilo mě to, nějak nelituhu toho času, kterou jsem s ní strávila, byť to beru pořád jako odpočinkovou četbu, u který jsem si fakt jako oddechla od poměrně teďkonc náročných dní v práci. Celý ten námět je hodně zajímavý, název poměrně výstižnej. Jak se ukáže, tak všechny ty centrální systémy, ať už různých přístrojů, modulů, průzkumných lodí, tak i samotných robokatů, se snaží někdo nabourat, znemožnit jim klasické fungování robokaty, někdo přenastavuje na naprosto, dejme tomu, nekoordinovaný vražedný řádění. Očividně to dělá někdo, kdo nechce, aby se tam pokračovalo v těch misích a v plánech, který ta společnost nebo část té společnosti má a která souvisí právě s tou zmíněnou kolonizací vesmíru a kolonizací různých planet. To, jak je to prováděný, celý ten technický postup i celá ta myšlenka mi přijde hodně dobrá. A to já nejsem technický typ, takže takovéhle věci pro mě občas bývají náročnější. Nemám ani jako matematický myšlení, fyzika mi nešla a takovéhle věci, ale v této knižce je to jasně a srozumitelně napsaný, ale zas ne extra trapně popisný. Spíš jde o ten jazyk, kterým je to vysvětlený, což jsem hodně ocenila. Všechno, co se tam stane, i to, jak jsou ty věci provedený a v jakém časovém úseku jsou provedený, dávají smysl, celý je to velice logický. Nejsou tam takový jako trapný hluchý místa, který by byly jenom nějakou jako výplní toho příběhu. Celá ta zápletka je velice dobře vymyšlená a postavená. Vyřešení se mi taky líbilo. Vlastně celý to rozuzlení zase dává smysl. Není to takový, že by jako autorka psala, psala, psala a pak si řekla, hej, už mě to nebaví, pojďme to nějak ukončit a naflákla tam prostě nějaký konec. To se taky nestalo. Zároveň je to knížka, která se za mě dá číst i sama o sobě, nějak nepotřebujete ty další tři díly, ale zároveň věřím tomu, že ty další pokračování budou určitou návaznost mít, ale nějak zásadní nepotřebujete k tomu, abyste se dozvěděli, jak tohleto skončí, abyste se dostali k nějakému uzavření toho problému, který se tam otevře a tak. Robokat jako hlavní hrdina a jako vypravěč je pořád i po té půlce veliký sympaťák. Ukazuje se, že
dovede být ve spoustě věcech i poměrně jako lidský, byť to není vlastně člověk. Má velice dobrý povahový vlastnosti, ať už ty dobrý nebo ty špatný. Je to vlastně chlápek se smyslem pro to odvádět svoji práci dobře, ale zároveň to bere jako velice s nadhledem, s určitým odstupem. Když má zrovna pauzu, tak prostě kouká na trapný seriály a nezabývá se tím, že by mohl třeba dělat něco nad rámec svých možností nebo svých pracovních povinností. I ty ostatní jeho spolupracovníci a vlastně skupina, která je celá tvořená z jeho nadřízených, jsou po celou tu knížku vlastně moc fajn lidi. Veškerý jejich rozhodnutí jsou logický, vyplývají z jejich jako daný povahy i postavení, které zaujímají v té společnosti a v celé té průzkumné skupině, což mi taky přišlo dobrý. Je to fantasy sci-fi věc, a spíš sci-fi, která mě po dlouhý době opravdu bavila. Já tím, že takyhle žánry běžně nečtu, tak potom, když po něčem sáhnu, tak chci opravdu dobrý, propracovaný příběh, který bude dávat smysl, který bude logický a který mě bude bavit. A to se tady stalo, což si myslím, že je hodně dobře, to oceňuju. U fantasy se mi to stává asi víc, u scifáren ne tak často, že by mě ta knížka takhle chytla, ale tohle bylo opravdu dobrý, klidně si i dovedu představit, že by z toho byl hodinu a půl dlouhý film, na který bych se třeba celkem ráda i podívala, myslím si, že by to jako film bavilo i Martina. Určitě můžu doporučit, já jsem byla hodně spokojená. Bavilo mě to, po dalších dílech asi nešáhnu teď hned okamžitě, ale určitě se jim do budoucna úplně nebráním v případě, že budu chtít časem číst zase něco z podobného žánru, abych si trošku jako ulevila od toho, co čtu běžně a chtěla fakt něco lehkého a odpočinkového. Tohle za mě určitě jo. Bavilo mě to, líbilo se mi to. Děkuju Radce, která uspořádala tady tohle společné čtení, protože jsem se díky tomu k téhleté knižce dostala. Myslím si, že sama od sebe bych po ní nikdy nešáhla. Klidně bych si to poslechla i jako odpočinkovou audioknižku. To by mi asi taky jako nevadilo. Takže jestli kolem téhleté knižky chodíte a váháte, tak za mě určitě dobrý, jak pro kluky, tak pro holky. Asi je i jedno, kolik je vám let, není tam za mě nic, co by bylo třeba pro mladší čtenáře cenzurovat. Bylo to fajn, já jsem si to hodně užila, doufám, že i vy jste si užili tady ten krátký vlog. V podstatě to byl třetí čtecí vlog ze třetího společného čtení. Teď zrovna aktuálně do žádného dalšího zapojená nejsem, ale když se zase do nějakého zapojím, tak a stáli byste o to, tak určitě můžu něco takového zase natočit. Dejte mi klidně, jak už jsem, myslím, i říkala dolů do popisku, vědět, jestli vás to baví a jestli byste od něco takového stáli. Přeju vám zatím hezký zbytek dne. Já tady poslouchám Eventage, na který teď docela jako ujíždím, jsme s Martinem měli takový jako večer, kdy jsme si je pouštěli z YouTubeka nějaký koncerty a takovýhle věci. Doposlouchám asi tuhle CDčko, který mám od nich rozposlouchaný, jdu se stříhat tenhle vlog, pak se kouknu třeba na díl na dva seriálu a půl spát, protože si jdu zase do práce a potřebuji odpočat. Doufám, že jste si tohle užili, že jste měli hezký den, který jste strávili třeba s nějakou fajn příjemnou knížkou. Klidně mi dolů do popisku vykopněte nějaký tip, co bych si podle vás mohla třeba přečíst, co by mě mohlo bavit. Já si jdu udělat pětek večera taky nějaký příjemný, si dát sprchu, kterou jsem odkládala kvůli tomu, abych to mohla dočíst, protože tu knížku bych ideálně chtěla zítra vrátit do knihovny. A
zase se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Nevím, u jakýho, uvidíme, co vydám. Ale věřím, že vás bude bavit. Moc děkuju za veškerou podporu. V každém případě to mě jako hodně těší, ať už v komentářích tady u videí, nebo v soukromých zprávách, nebo na Instagramu, kdekoliv jinde. Tak jo, mějte se hezky a zase snad brzo u něčeho. Tak ahoj a dobrou noc.